Čau lidi, moje jméno je Tontex a vedle mě je Jana Staras 39. a spolu právě jdeme udělat našeho kameramana, který jsme jmenuje Roxik, říkejte jak jste to, ale je to, normálně je to Roxik. Můžete napsat i Rostix. Dejme kameru a jdeme vám ukázat face reveal Rostixa. Zdar, bro. Jo. Kámo, tak jako Rostix je, to je hlavně moje přezdívka, nejlepší, ale jinak prostě natáčím tady s nimi skoro každý den. Yes. Kámo, mám dobrou výplatu od nich. Jo, ale to nebudeme říkat. A ještě se přepojí jeden člen. No. A to bude Kitop. Jo, takže tohle je jenom ukázka, že tady nebudeme dva, ale ne 3, kde se přidal třeba ty 4 s náma natáčíš mega dlouho. Jenom se nemohl, byl si nemocný. Jo. Já jsme tady měli takový kameramana. Jirka. Jirka. No, ten vypadl, protože ten hrozný kameraman. Příjmení? Oliarčík. Takže takhle jsme prostě kam příjmení, jsme to. Ten zakypka, to nebylo, to je jedno. To tam prostě nějak vydává, aby to nešlo vidět. Dobrá. Aby to prostě nešlo daleko. Bude tady s námi ještě jeden kit. Ten se jmenuje Kitop. Najdete ho na TikToku, ale nevydává žádný videa jenom. Na TikToku se jmenuje Kitop 1. Na YouTube se jmenuje Kitop, nějaký čísla. Na Instagramu se jmenuje Kitop, něco taky nějaký číslo. A na Instagramu má 2 účty a to je jeho soukromý účet a tam se jmenuje v.i.p. Možná, že bych chtěla, aby to věděli? No jo, všechno. Tak jo, tak hlídejte ho pořádně. A dejte mu like a odběr. Yes. Je to pořád takhle. My vám ho označíme a takhle. Než dál. Najdeme nějakou super fotku a možná to dáme potom do videa. Lidi, teď na chvilku budeme natáčet střílečku. Yes, na chvilku bude střílečka. Já budu mít elektrickou zbraň. Aikido, řekni Aikido. A jo, ten kameramane. Já se slyšela, budeme natáčet Aikido. Nevíš, co je Aikido? Aikido. Jo. To je taková technika kung fu. No to víme. Jo? Já jsem mu to říkal jednou. Že jo? Já jsem si to jenom nemohl teď jako... Aikido. A řekni- jsem rukou. To je třeba Aikido. Takhle. To jsme ti ukázat, no, takhle. Já jsem se stoupnul. Tohle je ukázka Aikido. Pojď sem, stoupni se. Dejím se ruku. Tohle je ukázka, kdy vidím Martinu napad. Ty prostě jít takhle, ano. A držte pevně. No ne, zase hoď pevně. Tohle je Aikido, lidi. Takhle se ho vezmeš a můžeš mu třeba ještě A řekni, kdo nás to naučil třeba? Naučil nás to pan Ondřej Malina. Označíme ho vám v popisku. Je to borec. Díky moc, že s náma tam... Počkej, díky, že s náma byl na tom jarním momentu, aspoň ten jeden den. Díky moc. Tohle je konec. A ještě ty, řekni. Ukáž, jak jsi včera Tonda praský postel. Takže lidi... Praská postel, ne ty. Udělala jsem to. Hráli jsme FIFU s bráchou. Co se stalo? Dali jsme gol, já jsem chtěl slavit a udělal slavu. Tam 2. Ty jsi to zpraskl ještě víc. Jo, lidi, je to v píči. Nemáš Dobrý, než je konec videa a čus.